Ahoj, já ti vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak stáhnout a nainstalovat X-Ray do vašeho Minecraftu, tak abyste snadno pod povrchem našli diamanty a další vzácné suroviny. Takže jako první věc na našem počítači otevřeme internetový prohlížeč a do kolonky pro vyhledávání napíšeme curseforge.com a dáme vyhledat. Je nám zobrazena oficiální stránka CurseForge, z této stránky budeme stahovat onen addon do Minecraftu, pomocí kterého si X-Ray zapneme, takže zde vybereme položku Minecraft a zde do kolonky pro vyhledávání napíšeme X-Ray Ultimate. Pokud toto máme, dáme vyhledat, zobrazí se nám výsledky vyhledávání a zde vybereme první možnost, a to X-Ray Ultimate. Po rozkliknutí této možnosti následně v menu vybereme záložku Files. V záložce Files následně rozklikneme filtr s jménem All Game Versions. Tímto se nám zobrazí podmenu a zde si vybereme danou verzi Minecraftu, pro kterou bychom X-Ray chtěli stáhnout. Následně nám je vyfiltrována námi požadovaná verze. U této verze klikneme na ikonku tříteček, zobrazí se nám podmenu a zde klikneme na možnost Download File. Nyní jsme přesměrováni na novou stránku, zde počkáme, dokud se nám nespustí stahování našeho addonu. Poté, co je stahování úspěšně dokončeno, spustíme si náš Minecraft Launcher a poté, co máme Minecraft Launcher spuštěný, zapneme si verzi Minecraftu podle toho, pro kterou verzi jsme si X-Ray stáhli. Poté, co se nám spustí Minecraft, přejdeme do položky Options a v položce Options rozklikneme možnost Resource Packs. Následně jsou nám zobrazeny naše Resource Packy, které můžeme v Minecraftu použít. Zde klikneme na tlačítko Open Pack Folder. Tímto se nám zobrazí složka z Resource Packy, které v Minecraftu již máme nainstalované. Do této složky tedy nakopírujeme nebo přetáhneme náš stažený soubor. Poté, co máte tento krok hotový, tuto složku můžeme zavřít a opět přejdeme do našeho Minecraftu. V Minecraftu, jak už můžete vidět, se nám objevila položka X-Ray Ultimate. Na tuto položku najdeme myší a klikneme na šipku u této položky. Pokud toto máme, klikneme na tlačítko Done, Minecraft se nám přenačte a nyní už můžeme přejít do našeho světa. A jak můžete vidět, poté co se připojíte do hry, X-Ray okamžitě funguje, takže nyní stačí, když například použijete elixír na Night Vision. Tento elixír vám pomůže s tím, abyste viděli ve tmě a nyní už krásně vidíte veškeré zlácné kovy, které se v podzemí nachází. Takže takto jednoduše můžete rychle najít diamanty. Toto by bylo pro video vše. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení. A já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.